Dobrý večer, my vás vítáme z knihovny Václava Havla, kde jsme se dneska sešli k diskuzi, která se bude věnovat literárnímu překladu v době pandemie. Já se jmenuji Anna Štičková, omlouvám se, a postupně vám představím hostky a hosta, se kterými dnes budeme hovořit tedy o literárním překladu. Jinak organizátory této akce je jednak knihovna Václava Havla, dále obec překladatelů, potom překladatelé Severu a také spolek Knihex. Dnešními hosty, vezmu to z kraje, je nakladatelka Veronika Benešová-Hudečková, která vlastní nakladatelství Verzone již 10 let a za překladovou literaturu je zde proto, že překládá současnou čínskou literaturu v edici Shin. Dále tu sedí Hana Zahradníková, která je redaktorkou a působí v nakladatelství Argo. A pokud se nemýlím, tak byla i na volné noze nějaká léta. Ale jako překladatelka. Jako překladatelka. A překládáte z angličtiny? Z angličtiny. Jo. A dále tu sedí Tereza Semotamová, která je spisovatelka a překládá z němčiny. A jako poslední host tu sedí Michal Švec, který je překladatelem a překládá z finštiny. Tak, děkuji moc. Asi rovnou se můžeme přesunout k prvnímu okruhu. A to je právě to, jaký je rozdíl, když jste překladatel na volné noze a když jste zaměstnanec, což asi dnes, oblacím se teď přednostně na překladatele, vlastně vůbec není reálné být jako literární překladatel v zaměstnaneckém poměru. Jestli to tak je. Tak jestli byste mohli popsat ty rozdíly. Asi teda možná paní Zahradníková, když byla překladatelka na volné noze, teď je redaktorkou. No já vlastně, i když jsem byla překladatelkou na volné noze, tak jsem musela mít ještě jiný příjem k tomu. Moje ideální povolání by bylo být překladatelkou na volné noze, jenom překladatelkou. Ale to s pražským nájmem a třemi dětmi si myslím, že je nereálné. Takže ten rozdíl největší pro mě je v tom, že překladatel na volné noze, když to může dělat na plný nebo velký úvazek, tak že překládá souvisle přes den a to samozřejmě je mnohem lepší než to, co spousta překladatelů, včetně třeba teď mě, dělá, a to sice překládat prostě po večerech jako třetí směnu. Děkuju. A vy jste teda překládala z angličtiny a můžu teda se zeptat Michala na to, jak se to třeba, jestli se to liší jazyk od jazyku, když vy překládáte z finštiny, ty malé jazyky, jestli třeba ta situace tam je jiná, menší jazyky? Já si myslím, že naopak ta situace u menších jazyků je horší, protože těch zakázek je daleko méně a dokážu si představit, že překladatel z angličtiny, který je hodně zavedený, tak těch zakázek může mít tolik, aby se ne asi úplně tím uživil, jenom já tady potom budu mluvit o dotazníku, který jsme dělali na jaře a z toho mimo jiné vyplynulo, že překladem literárním na 100% se živí jenom velice malá část překladatelů. Z těch 155 respondentů to bylo 5, takže všichni ostatní musí mít k překladu něco dalšího. U malých jazyků zase je výhoda, že můžete učit malý jazyk, můžete dělat průvodce, můžete dělat další věci. A můžu se teda zeptat, jak to máte vy, jak máte rozloženou tu práci, jestli jenom překládáte, nebo tedy asi zřejmě ne, podle toho, co jste říkal, a jaká je ta další vaše práce, které se věnujete? Tak v podstatě to, co jsem říkal, ten literární překlad tvoří asi čtvrtinu ročních příjmů, plus potom učím v jazykové škole finštinu a začal jsem dělat turistického průvodce, což je na dobu pandemie naprosto taky skvělé zaměstnání, možná ještě horší než literární překlad, ale tak to má, myslím, hodně kolegů, že právě toto průvodcování je takové jako příjemný přivýdělek. Terezo, máš k tomu něco? Já se trošku stydím, protože za poslední rok jsem žádnou knihu nepřeložila, překládám spíše články, povídky a menší útvary. Ale musím s Michalem souhlasit, sice překládám z němčiny a může se zdát, že to je obrovský trh, ale co se literárního překladu týká, tak vlastně nevím proč, ale Čechy zase tolik současná německá literatura nezajímá a nakladatelé se jí přímo děsí, takže je to něco, co je trošku tajuplného pro mě, ale když jsem většinu svých dnů překládala, tak jsem to dělala přesně tak, že jsem vlastně kombinovala výdělečné věci a těma jsem saturovala ty, které byly méně výdělečné, což je asi nebude žádná originální myšlenka. Že?
asi to tak má většina z nás, kteří se v kultuře pohybují, v literárním prostředí pohybují, asi i v kultuře obecně. A je teda to tak, že vlastně ten největší překladatelský trh, nebo to těžiště toho překladatelského trhu, nebo překladů, teď to nechci nazývat trhem, je teda v anglickém jazyce, všechno ostatní už jsou nějaké jako menší oblasti, ze kterých se překládá. Já jsem právě, bych si laicky myslela, že ta němčina, nebo já nevím, ještě možná španělština třeba, jako jsou... Záleží, co chce člověk dělat. Samozřejmě vychází spousta překladů z němčiny, ale asi ne typ literatury, který by mě zajímal. A pak jsou tady samozřejmě, to asi spíš řekneš ty, jako anglistka, tam se dá určitě vybírat z větší škály překladatelů. Někdo je už specializovaný i na určité žánry nebo na určitou, až bych řekla, poetiku. Takže si myslím, že ten překlad vlastně z angličtiny je velmi specifický, ale zároveň si myslím, že když vám překladatel z angličtiny bude vyprávět, jak se uživí a vy překládáte z nějakého velmi malého jazyka, tak se na něj tak jako budete dívat a říkat si hezký rady. Protože třeba zaznívá od některých kolegů, že třeba málo pracujeme my jiní, ale prostě ta situace je jiná, takže ty jazyky jsou a ta situace každého překladatele je hodně nesrovnatelná. Jo, chcete k tomu něco dodat? Ne, mě teda překvapuje, jestli existují překladatelé z angličtiny, kteří překladatelům z němčiny říkají, že to dělají špatně a málo pracují. Zaznělo to nedávno v diskuzi na Facebooku. To je pro mě šokující, ale jinak myslím si, že z té angličtiny vychází asi těch titulů určitě nejvíc. Nemám tady data, ale myslím, že je to nesporné. A pravda je, že jako angličtina to má asi i nejjednodušší při prosazování těch titulů v nakladatelství, protože je to jakoby nejmenší riziko. Já myslím, že čeští čtenáři mají hodně rádi jako tradičně anglicky znějící jména a pak možná ještě třeba tradičně švédsky znějící jména a všechno ostatní vlastně už je jako trošku handicap. A s tím se pojí ještě jedna věc a to je fenomén překladu přes angličtinu jako originál v jiném jazyce a potom druhý překlad. Já se teď přiznám, že nevím, jak se tomu odborně přesně říká. A to je, s tím se setkáváte třeba právě z těch severských jazyků, že se to děje, nebo tam to jde napřímo spíš? Teď už je to výjimečně, dělo se to třeba v 90. letech, protože i těch překladatelů bylo málo, ale je to praxe, kterou se naštěstí podařilo téměř vymítit až na pár nakladatelů, kteří se tomu neustále věnují tímto způsobem, tak se to neděje. Jediné, u čeho se to děje, tak je islandské detektivky, protože překladatelů z islandštiny je tak málo, že prostě za ty podmínky, které jim nakladatelé nabízejí, detektivky překládat nechtějí. Rozumím. Veroniko, chtěla bych k tomu z pozice nakladatele něco dodat. Zaznělo tam několik podnětů právě třeba vůči nakladatelům, tak jestli je něco, co z pozice nakladatelky vydávající asi okrajovou čínskou literaturu. Mě spíš zaujala ta poznámka o té velikosti jazyků, protože myslím, že u nás úplně nezáleží na tom, jak velký je jazyk, ze kterého se překládá, ale spíš jak velkou má tady základní čtenářů, protože my právě vedeme tu edici současné čínské literatury. A myslím, že jsme teda velmi, velmi okrajoví. Tak to je možná jedna poznámka a druhá k těm překladům vlastně přes angličtinu, tak to se v případě čínštiny u nás dělo donedávna a v případě určitých titulů se to děje pořád. Tomu my se teda rozhodně bráníme, protože zvlášť v takhle vzdálené zemi je potřeba zohlednit kulturní kontext a ten někdo, kdo překládá knihu ze třetího jazyka, prostě nemůže mít. Já už bych se teda přesunula teď k tomu, jak se ta práce mění v době pandemie, protože proto jsme se tady dneska sešli, to ze začátku bylo teda nějaký úvod, jak vůbec ta práce vypadá, ale můžete popsat, jestli a jakým způsobem se vaše práce v době pandemie změnila a především třeba systém nebo i třeba finanční ohodnocení, k tomu se potom dostaneme podrobněji i vzhledem k tomu, že překladatelé Severu na jaře udělali dotazník, o kterém bude Michal Švec mluvit, ale vlastně osobní vaše poznatky a zkušenosti už i třeba z toho jarního, už té jarní uzávěry, kterou už máme za sebou, anebo i teď, jestli se něco opakuje, nebo jestli je to úplně nové. Michale, vypadáte, že...
Tak práce překladatele ve své podstatě se vlastně nemění, ale tak to trošku přispívá ke stigmatizaci překladatele, protože všechna ostatní povolání, no mnoho ostatní povolání si myslí, že my jsme vlastně v pohodě, protože my si můžeme sedět doma a překládat a nic se neděje. Ale knižní trh se mění tak turbulentně, že ten dopad na překladatele je obrovský, ne na tu samotnou práci, to sedíte u počítače a překládáte, to se opravdu nemění. Ale ať už jsou to zavřená knihkupectví, nebo ať už to jsou překladatelé s dětmi, o které se musí starat a vlastně nemají klid na práci, tak ten dopad byl obrovský na jaře a myslím, že je obrovský i teď, akorát teď se o tom daleko méně mluví než na jaře, což je překvapující. A ještě jenom doplňující otázka pro vás i pro ostatní. Myslíte si, že ta situace je teď horší, než byla na jaře? Jako v čem? Jako právě třeba v tom, že se o tom méně mluví, že nejsou ty podpory, k tomu se také dostaneme a tak dále. Jestli vlastně paradoxně ta situace tak, jak je horší v celé společnosti, počínaje tou pandemickou, tak vlastně potom, jestli i tyhle ty věci jsou vlastně teď na podzim horší, než byly na jaře, kdy na jaře vlastně se toho v té epidemiologické situaci za stolik nedělo, ty přírůstky byly malé, takže byl větší prostor řešit i možná jiná témata než teď. No, já si myslím, že všechno to má nějakou setrvačnost a takový jakýsi zpoždění. A vlastně ta první vlna byla v něčem nová, takže všichni byli tak jako sice zaskočení, ale vládnul ještě pořád takovej duch, že se to zvládne. Teď mluvím hodně za sebe, tak mě klidně opravujte. A teď si myslím, že panuje velká paralýza a vlastně se opravdu neví, co se bude dít a co to s tím trhem vůbec může udělat. A vlastně až teď si uvědomujeme, jak důležitý jsou vlastně offline akce, když už to tak řeknu. Mě zaskočil ten výraz, že vůbec existuje. Že se vlastně už díváme na to jako z té druhé pozice. Aha, ta akce bude offline, to je zvláštní. A vlastně až teď si uvědomujeme, že jakou důležitost i pro prodej a prezentaci těch knih má prostě to veřejné setkání. A další věc, která si myslím, že je důležitá, a týká se vlastně i té podpory ze strany státu, je ta, že prostě literární trh je kultura, ale i zároveň průmysl a neví se, co víc a neví se, co je vlastně výdělečný a nevýdělečný. Od některých nakladatelů slyšíte, že vlastně nakonec ta první vlna jim v něčem pomohla. Tak si říkáte, proč jste teda vlastně tak vzdychali. Pak zase někteří vypráví, jak úplně skolabovali. Myslím, že ten vlastně ta situace je taková až jako hodně dezinformovaná a vlastně člověk teď momentálně neví, co se vlastně děje. Můj osobní strach je ten, že vlastně zanikne jakási diverzita, kterou si myslím, že ta literatura potřebuje a ze které i do jisté míry žije. A že prostě, a vůbec se nedivím těm nakladatelům, nejsem počtář, jsem spíš fanoušek diverzity, takže nepůjdou do určitého rizika, který ta diverzita prostě vyžaduje. Ale mluvím z osobního pozorování, takže mě prosím, Veroniko, opravujte. Je to jasný. Veroniko, chceš na to reagovat z pozice nakladatele, který vydává diverzní segment překladové literatury? No, já doufám, že my malý to ustojíme. No. My už jsme si na jaře z toho dělali trochu legraci, že my jsme v krizi pořád, takže pro nás se vlastně nic nového neděje. Ale nechci to v žádném případě zlehčovat. Uvidíme, co přinesou budoucí měsíce. No. Ale já doufám, že malí nakladatelé, protože většina z nás to nemá jako povolání a máme to v podstatě jako koníčka, tak nějakým způsobem najdeme dál prostředky na to, aby jsme mohli knížky, právě ty, které rozvíjejí tu bibliodiverzitu, vydávat. Ale do jaké míry se nám to bude dařit, to je samozřejmě otázka. Záleží i na tom, jaká bude grantová politika státu, i na tom, jestli budou mít lidi peníze na to, aby právě ty jiné knihy kupovali. Jestli vůbec bude kde je prodávat, protože to je podle mě teď velká otázka. My nevíme, co to udělá vlastně s knihkupectvím. Tahle situace, kdy jsou najednou po druhé to zavřená. Velké řetězce to přežijí dozajista, ale co to udělá s malými knihkupci, kteří právě podporují tu bibliodiverzitu, to je otázka. Já ještě k té bibliodiverzitě bych se chtěla zeptat,
ne podpoře té bibliodiverzity, jestli máte dlouhodobě pocit, že třeba ty státní instituce tomu přispívají a že tomu v té první vlně, to asi možná i Michal může se vyjádřit vzhledem tomu dotazníku, který dělali, protože co tedy osobně já pociťuju, když přidám osobní vklad, tak je vlastně nedostatečná právě pro informovanost nebo vůbec jako dostatek dat, že v tomto ohledu si myslím, že ten svaz českých knihkupců a nakladatelů nemá dostatek dat i z té jarní pandemie nebo ten dotazník Institutu divadelního ústavu, který na jaře proběhl vlastně, dneska jsme na něj s Terezou koukali a není tam mnoho informací. Tak vlastně jestli třeba jestli ty instituce, jak tuto výzkumnou stránku věci, tak je potom tu podpůrnou plní dostatečně. Já si myslím, že těch informací moc nemají, což je taková asi obecná charakteristika vůbec jednání i současné naší vlády, jak můžeme sledovat, že prostě ta rozhodnutí se dělají na nějaký, buď na základě informací, o kterých neví veřejnost a někde kolují a někdo se podle nich rozhoduje, nebo prostě ty informace neexistují. A co se týká toho kulturního sektoru, tak je pravda, že těch dotazníků bylo pár na jaře, ale to je zase možná v porovnání s tou druhou vlnou, že ty dotazníky teď žádné nejsou, teď se žádné průzkumy nedělají, jako by to všechno jedno usnulo. Takže nevím, na základě čeho teď třeba instituce rozhodují o tom, jaká bude další grantová nebo vůbec jaká bude podpora, což si myslím, že je obrovská škoda, protože co se týká rozdělování veřejných prostředků, tak ty by snad jako všechna ta rozhodnutí měla být založena na nějakých datech a ta data by se měla kontinuálně sbírat a to se neděje. Tady podle mě je ještě problém v tom, že vlastně ten stát vnímá třeba literaturu nebo kulturu jako jednak, že není součástí ekonomiky, což samozřejmě je směšné. Ve chvíli, kdy už byla dávno zavřená všechna divadla, bylo zakázané pořádání koncertů, tak pořád představitelé naší vlády říkali, že nebudou zavírat ekonomiku. Ale ten průmysl tvoří, jestli si správně to pamatuju, 40% té ekonomiky, což znamená, že všechno to, co není průmysl, tvoří 60%, což je větší část. A další věc je, že u té podpory vlastně mnoho lidí to vnímá tak, jakože vlastně tohle je nějaká záliba malé hrstky lidí, do které z nepochopitelného důvodu se jako sypou peníze, které tam mizí jako v černé díře. Ale my na příkladu jiných zemí, třeba Irska nebo těch severských zemí, vidíme, že to tak není. Že vlastně ta grantová politika může podpořit nějaký ekonomický cyklus. Protože například, pokud se finančně podpoří od státu pořizování ukázkových překladů, pak zákonitě ta literatura bude překládána do více jazyků, což samozřejmě pro ten jejich domácí trh bude generovat další zisky, ať na prodejích práv, ať na honorářích překladatelů, ať na honorářích autorů. Tohle uvažování mě tady úplně chybí. Tady vlastně trošku myslím, že velký počet lidí grantovou podporu vnímá jako milodary, ze kterých jakoby nikdy nevzejde žádný další ekonomický efekt. Ale on by mohl, protože tam, kde vlastně tahle činnost je systematická, tak tam z ní ten ekonomický efekt pochází. A já si s tím teda myslím, Veroniko, možná opravně, že vlastně s tím, co říkáte, se pojí i tady bibliodiverzita, kdy vlastně často z těch grantových prostředků vcházejí nebo vycházejí knihy, které by jinak nemohly být, protože by nebyly tolik mainstreamově prodávané nebo neprošly by takovým, nebo nemají takové obraty, ale zároveň ty knihy většinou, a teď nechci generalizovat, ale mají větší potenciál vlastně přežít nějak, nechci říct věky, ale nějakým způsobem zůstat v té literatuře a tvořit tu národní literaturu, tak jak to třeba ty mainstreamové nebo velkonákladové knihy asi tvořit nemohou, ne? Já souhlasím. Nemusí to být samozřejmě vždycky pravidlo, ani na jedné, ani na druhé straně, ale pravděpodobnost je tam určitě dost velká, že to takhle bude. Já bych to ještě, pokud Terezo, nemáš ještě k tomu něco dalšího,
Ještě bych se chtěla zeptat na jednu věc. Mm-hmm. A to je, s tím se to totiž pojí, jestli nastaly během jara a teď teda i podzimu posuny v edičních plánech, kdy prostě na jaře třeba došlo k nějakému rozvolnění, kdy nakladatelé, to asi můžete vy spíše říct, si řekli, OK, mám na něco víc času, nebo prostě je to nějak jinak, prostě musím přepočítat rozpočty, a odsunulo nějaké knihy, nebo naopak zrychlilo. Pak zase spousta nakladatelů pravděpodobně spěchalo na vánoční trh, takže zase přes léto došlo asi k nějakému zrychlení, tak jak mezi sebou víme a komunikujeme. Tak vlastně co to přineslo tedy přímo pro vás jako nakladatele, pardon, překladatele, a samozřejmě co je i pro toho nakladatele, a jako i ten pohled toho redaktora, co vlastně to v práci těch jednotlivých lidí působí a jestli to je třeba i zpoždění plateb a tak dále. Já nejsem nakladatel, takže můžu říct jenom postřehy, které jsem zaznamenala vlastně v naší facebookové skupině Tváře překladu, kam jsem dala dotaz, jak jsou překladatelé na tom. Ti, co se nebáli svěřit se svojí situací, tak se svěřili. Přečtu tady rychle takový malý přehled, což je možná taková mozaika všeho toho, co se může stát. Takže vyšší honorář jsem neprosadil, podařilo se mi rozdělit honorář na dvě části, po odevzdání a po vydání. Odsun na neurčito několikrát. Slovenská členka uvedla, že naopak je vybukovaná na celý rok. Takže naopak pokrok. A potom se tam řešil strach, že nakladatel nechce riskovat, což bylo zhrnuto jako nějaká obecná tendence. A vlastně s tím, že se neví, co s tady touto tendencí ještě udělá tento rok. A potom se zmínila taky knihkupectví jako zásadní článek vlastně celého toho řetězce, kdy má vyjít kniha a co se z ní potom děje. A několik překladatelů zmínilo to, co říkal už Michal, že mají vlastně stížené podmínky pro práci, protože mají doma malé děti, a kombinovat tu malou vlastně distanční výuku se soustředěnou prací je asi něco velice těžkého. Potom jedno nakladatelství krachlo, jak víme z médií, takže jedna překladatelka dodělala dva překlady a z médií se dovídá, co se s tímto nakladatelstvím dále děje. A potom vlastně jeden z členů i zmínil zpřísnění podmínek smlouvy, eliminaci všech odchylek od standardu a vlastně také to, že nakladatelství váhají s nakupováním dalších práv, vyčkávají, co se bude dít, stoplo se i to málo, co bylo v plánu. A jedna členka napsala dokonce, že je to vůbec poprvé, kdy nemám podepsané smlouvy minimálně na rok dopředu. Ale někteří překladatelé zmínili, že jsou jako celkem v pohodě, takže tady nechci číst černou kroniku, ale myslím si, že ta situace je velice různorodá. Ohledně edičních plánů asi můžete promluvit nejvíc vy. No, tam určitě, co jsi zmínila, to nakupování nových práv, tak s tím si myslím, že asi teď všichni jsou samozřejmě opatrní. A hlavně o bibliodiverzitu já osobně teda mám obrovský strach, protože i nakladatelství, která se jako neprofilují jako výlučná, že by jenom takovou literaturu produkovala, tak velké množství jich jí produkuje jako jednu z částí svého portfolia. Argo je velmi typickým příkladem, myslím si. A mně třeba myslím, že se velice změní jako povaha těch knížek, které v příštích několika letech budu vydávat, protože já jsem teda velmi vděčná za to, že jsem v posledních letech dělala poměrně hodně titulů, u kterých asi nikdo nečekal, že si na nich namastí kapsu, ale z nějakého důvodu se mě povedlo přesvědčit vlastně ředitele nakladatelství, že ten titul je důležitý, že prostě v té literatuře přináší něco zásadně nového a že by měl vyjít. Ale
tam vlastně teď úplně nevidím prostor pro to, aby tituly, u kterých předem je jasné, že se asi nebudou nějak skvěle prodávat, tak aby se nakupovaly. Nákupy jsou velmi opatrné a kalkulace se prostě přepočítávají pořád dokola. A samozřejmě největší problém je, že nikdo neví, kdy to skončí. Jo, to je jako, myslím si, že co tady ještě nepadlo za mě, já vidím, že ty překladatelé mají veliké problémy, několik, minimálně tři překladatelé, protože mají víc dětí, třeba tři nebo čtyři, tak s tím, že ty děti jsou všechny pořád doma a měly by se vzdělávat a jsou ve věku, kdy ještě u toho potřebují asistenci těch rodičů, tak tím se samozřejmě ty pracovní podmínky těch překladatelů strašlivým způsobem zhoršují. A do toho samozřejmě ještě jako se přidává ten stres a psychická náročnost. Já nejsem úplně jako přítelem toho, když někteří překladatelé říkají, jako já jsem umělec, ale říkám tak, jako buď taky řemeslník, ale samozřejmě je to kreativní profese. A ve chvíli, kdy člověk jako se špatně soustředí, má starosti, a tak se překládá špatně. Můžete tohle z té překladatelské praxe potvrdit, že i vlastně dopadají ty obecné nebo celospolečenské problémy i potom na tu tvorbu jako takovou, protože víme, a je to často opomíjená věc, že prostě umělecký literární překlad je opravdu umělecká činnost, vztahují se na ní i autorská práva, což je další velká bolest českého překladu nebo porušování autorských práv. Tak vlastně, jestli i tohle, asi teda především, Michale, vy překládáte asi víc než Tereza teď, tak jestli i na tom se to podepisuje, to je velmi zajímavá poznámka, kterou Hana říkala. Já myslím, že to bude hodně individuální, že asi záleží na tom konkrétním překladateli a na jeho podmínkách, jestli má opravdu klid na práci nebo ne, jestli má kolem sebe ten houf dětí, o které se musí starat přes den. A jestli to může mít dopad možná, já myslím, že určitě ztráta sociálních kontaktů na té běžné bázi setkávání s překladatelů, protože to je na té práci také docela důležitý aspekt, tak asi může mít nějaký vliv, protože tím, že se setkáváte, vzděláváte, tak prostě si rozšiřujete své schopnosti a myslím, že se to promítá i do toho překladu a v okamžiku, kdy toto všechno se odehrává jenom na nějakých platformách velice vzdálených a vlastně virtuálních a odlitštěných, tak určitě se to může projevovat, ale myslím si, že zatím je ta doba velice krátká na to, abychom mohli posoudit nějaký jako větší projev. Kdyby tady trval nějaký lockdown 5 let, tak potom si myslím, že bychom se mohli opravdu obávat jeho kvalitu literárního překladu. Zatímco teď se nemusíme obávat. Se můžeme obávat jenom trošku. Já si myslím, že jestli můžu, tak jestli, když to mám vnímat, protože já jsem OSVČ a vlastně, když jsem si šla vyřizovat pojištění, tak ta paní na mě, vy jste podnikatelka, a já, no tak, jako jo, teda. A vlastně, když si teda takto vemu tu situaci současnou, když se vlastně člověk třeba rozhodl víc se věnovat jako nějaké nezávislé kultuře a třeba i v mém případě literárním čtením a nečekal, co se bude dít, tak spíš představím si třeba, že člověk v současné době má hospodu a sedí doma a čeká, tak si myslím, že jako psychicky to musí být teda na pro vás, protože není možná ani tak děsivá ta situace, která je, jako samozřejmě je naprosto děsivá, ale když by slyšel nějakou podporu a věděl, že může počítat s nějakou solidaritou, ale ta podle našeho premiéra není povinná, tak by se to třeba i nějak dalo přežít, ale já se s ničím takovým nesetkávám. Ale musím říct, že jsem v asociaci spisovatelů, jsem i v obci překladatelů a bohužel ani jedna z těch organizací úplně vlastně nebuší na okna ministerstva a nežádá o tu podporu. Možná tam je nějaký generační vlastně problém, že my jsme si úplně v té kultuře literární nezvykli, že vlastně autor něčeho, ať už překladu, nebo nějakého díla s nějakým honorářem počítá.
A vlastně i spisovatelé teďka vlastně mě říkalo několik lidí, no tak ty musíš být úplně jako v rauši, ne tak skvělý náměty k psaní, ale jako když je člověk jako psycho z té situace, tak teda nevím, no to úplně jako... Já myslím, že se s tím pojí, s tou potřebou podpory, kromě teda té státní podpory, i vlastně to, jakým způsobem právě sdílíme ty informace a že možná na to narážíme. A co ještě mě napadá, jestli se domníváte, a zřejmě asi ano, že nějaká jako neúplně dobrá kondice české literatury tady trvá už nějakou dobu a že teď se to tady vyhrocuje v těch pandemických dobách. Že prostě jako mluvili jsme o tom, že porušování autorských práv vůči překladatelům je jako český standard a folklor. A jestli vlastně to, že nějakým způsobem některé ty aspekty literární kultury jsou tu dlouhodobě podfinancované, nevyzkoumané, mluvili jsme o těch chybějících výzkumech a tak dále, o nedostatku dat, jestli vlastně v tuto chvíli na to doplácíme, na to, že možná několik let předtím jsme se některým věcem nevěnovali dostatečně a teď říkám my, protože asi jsme to i my, překladatelé, redaktoři, korektoři, kteří jako nedostatečně se snažili o dobré honoráře, na rozdíl třeba od grafiků, kteří taky říkají, že to není ideální, ale určitě jsou na tom často lépe, nebo vypadá to podle jiných zase dat. A tak vlastně, jestli vlastně částečně je to nějaké vyhrocení situace, která tu trvá dlouhodobě nebo déle? No, když by se nedělo to, co se děje teď, tak bychom taky říkali, že to je vyhrocený. Ono to nebylo žádná pohádka ani předtím, ale asi se teď mnohem víc odkrylo, jak je na tom kdo. A někdo prostě má zaměstnání, někdo je v švart systému, někdo je na volné noze a teď je to asi všechno mnohem obnaženější a myslím, že v jedné té diskuzi zazněla věta tlačit na honorář teď ale nejde. Ale já si myslím, že ona v těch diskuzích zaznívala vždycky tahle věta. Prostě je tak nějak nepsaným pravidlem mnoha lidí a zároveň prostě ta práce je krásná, takže lidi chtějí dělat, ale jsou často rukojmím toho svého autora, toho svého, té své vášně. No. Veroniko, jako nakladatelka máš pocit, že teď je čas tlačit na honoráře? Tak nevím, jestli je to úplně otázka pro mě, ale možná spíš pro ta velká nakladatelství, která utváří ten trh a utváří vlastně ty standardy. Ale myslím, že samozřejmě ta situace tady je dlouhodobě špatná, ale celá pandemie vlastně přinesla to, že jsme dokázali o těch tématech mluvit, že jsme se dokázali konečně jako postavit vedle sebe nebo posadit se k jednomu stolu, začít o tom mluvit a taky začít vystupovat jako profesionálové. Tak to myslím, že je pozitivní. Víme s Anou, že už jsme absolvovali i jednání na ministerstvu kultury, že najednou vlastně jsme v sobě díky té krajní nebo té nezní situaci našli tu sílu a bojujeme za ten obor. Tak to bych chápala jako pozitivní věc, doufám, že se to podaří udržet. A proč nezačít bojovat o lepší ceny právě teď? No, kdy jindy, když ne teď? Já bych ještě se chtěla vrátit k jedné věci, kterou jsme zmínili zatím okrajově, nebo ne úplně nerozvedli, říkala jí Hana, a to je to, že má obavu o to, že vlastně nebude prostor právě zachovávat tu biodiverzitu, nebo nějakým způsobem překládat věci, které se třeba na první pohled nemusí vyplatit, ale zároveň z Louis Glick jste třeba teď udělali skvělou věc. Slyšela jsem Petra Onufera na Vltavě říkat, že najednou se prodalo asi 600 kusů. Aha. Ne, ano, ale to je právě, já musím vyzvednout teda práci Petra Onufera, protože on je redaktorem 3 nobelistů, což si myslím, že je jako opravdu výjimečné. A pomineme-li nositele Nobelovy ceny za literaturu Boba Dylana, který je jistě výjimkou, tak vlastně u Louise Glickové i u Kazua Ishigura to je jeho zásluha, protože to nejsou autoři, o které by se všechna nakladatelství praly a my jsme je vyhráli.
to je jako jeho snaha si je získat. Ale já jsem samozřejmě strašně ráda, že je Argo vydává. Hlavně jsem ráda, že je vydává, protože jsou to skvělí autoři. A fakt je, že teda Nobelovka prodává. Takže já mám ještě dlouhý seznam dalších autorů, u nich bychom potřebovali, aby ji dostali. Jsou stejně dobří, zaslouží si to a zatím tedy ty prodeje nevypadají dobře, ale s tou Nobelovkou by se to určitě zlepšilo. My taky čekáme. Jo. Takže seznam čekatelů na Nobelovy ceny je dlouhý, takže a slyšíme tedy, že to pomáhá. A nicméně moje otázka směřuje k tomu, jestli také máte jako překladatel a jako nakladatelka pocit nebo obavu z nějaké, nejenže ubytku by bylo diverzity, ale vůbec nějaké mu posunu k velkému mainstreamu, že vlastně ty překlady obecně knihy, ale dnes mluvíme hlavně o překladech, budou směřovat k tomu vytvářet třeba více rychlo obrátkové zboží. A teď to nechci nijak hanit, jako potřebujeme i nějakou více spotřební literaturu. Ale jestli se v dlouhodobém kontextu obáváme i tohoto, nebo obáváte? No. Já myslím, že to máme částečně i ve svých rukách. Já aspoň doufám, protože záleží i na osvětě. A pořád si říkám, že je snad nějaká šance u literatury to docílit podobné situace, jako je třeba s potravinami nebo s módou. Dnes stále víc lidí přemýšlí nad tím, u koho nakupuje potraviny, jaké potraviny, odkud pochází to, co nosí na sobě. Proč by se takhle nemělo uvažovat o literatuře? Je to jenom otázka toho, jak my budeme komunikovat, jakou práci děláme a jaký je vlastně rozdíl mezi jednotlivými typy literatury. A tím si vůbec nemyslím, že by mainstreamová literatura zmizela nebo jí ubylo. Vůbec ne. Ale že ta, která není mainstreamová, může dostat větší prostor. Ale opravdu to záleží hodně na tom, jak budeme tvrdě pracovat my. Což je z pozice nakladatelky. A teď vlastně, jestli vůbec překladatelé mohou toto ovlivnit, pokud vlastně nedostávají nabídky, kdy si mohou si vybírat, zda nabídku přijmou nebo nepřijmou, ale jestli vůbec mají vliv na to, co nakladatel se rozhoduje vydávat. Tak ano, tak překladatel zvlášť z malého jazyka si myslím, že ten vliv mít může. Ten vliv se umenšil v posledních letech vlivem literárních agentů, kteří tak trošku jako převzali tu roli překladatele, jakožto zprostředkovatele literatury mezi malou zemí, malým jazykem a knižním trhem u nás. Takže tam se to malinko posouvá, ale myslím, že překladatel má pořád velké slovo. A co se týká té diverzity, abych se až tak neobával, a to proto, že tady máme opravdu hodně malých nakladatelů, kteří tu diverzitu vytvářejí. Sice někteří si myslí, že nakladatelé malí jsou zbyteční a že to je ten šafrán, který nepotřebujeme, ale právě naopak, to je ten šafrán, který my potřebujeme. A to jsou ti nakladatelé, kteří si myslím, že krizi překonají, protože snáze možná dosáhnou na státní podporu, snáze možná budou šetřit, protože jsou ušetřit zvyklí a protože nemají tolik zaměstnanců, které by potřebovali živit, nemusí propouštět půlku stavu, nemusí ediční plány posouvat o rok, nemají prostě 1000 titulů, které potřebují tento rok vydat, aby byly pořád nejlepší na trhu. A myslím si, že tady ten nakladatelství opravdu potřebujeme a s těmito nakladatelstvími se výborně spolupracuje. A to jsou ta právě, jak tady jste mluvila o těch standardech, tak právě ty standardy u nás je obrovská chyba, že ty standardy se vlastně dlouhodobě vytvářely jednostranně. Je vytvářeli nakladatelé a předkládali je překladatelům, kteří o nich nějak diskutovali a snažili jsme se něco vytvořit, ale nějaký kompromis. Ale teď se děje to, co konečně si myslím, že se tady mělo dít už v 90. letech, že si nakladatelé a překladatelé a grafici a ilustrátoři sednou k jednomu stolu a snaží se ty standardy postupně společně vytvořit, dohodnout se na nějakých společných standardech, aby se potom jednotlivci nemuseli u každé smlouvy dohadovat o tom samém. A děje se to pořád. A myslím, že to konec konců zatěžuje i ty nakladatele velké. Takže já si myslím, že bude jedině dobře, když tady ta krize nás popožene k tomu, abychom si opravdu už tomu stolu sedli a začali standardy vytvářet společně. Já jestli můžu, tak bych propojila vlastně to, co říkala Veronika a to, co říká Michal, protože si myslím, že to je hrozně důležité. Tam totiž hlavní je, že my potřebujeme, aby ty, řekněme, náročnější tituly pro nedostatek nějakého lepšího termínu, my bychom prostě potřebovali, aby se je kupovalo mnohem víc lidí. Což je to, co Veronika říkala, že to je taky naše práce samozřejmě. Jenom pro srovnání. Jako já třeba vidím, že překladový titul, který pro všechny ty země je překladový, a vydáváme ho my a vydává ho nějaké nakladatelství v Holandsku a ve Švédsku, což jsou plus minus srovnatelně velké země.
ale oni tam toho titulu prodají 10x víc. Hmm. 10x, jo. To je jako strašný rozdíl. Kdybychom těchto titulů prodali 10x víc, tak to je paráda a vůbec jako nemusíme přemýšlet, jestli je vydávat nebo ne. Hmm. A já si myslím, že velký vliv na to mají dvě věci. Jednak nesporně je to prostě kupní síla obyvatelstva, která tady je nižší. Jo, prostě knížky, které stojí víc než 200 korun, tak pro spoustu lidí to znamená, že jako přemýšlejí, jestli si ji koupit nebo ne. A to jako není, že bychom přemýšleli, jestli to za to stojí nebo nestojí. Oni jsou přesvědčeni třeba, že ta knížka za 450 korun za to stojí, ale oni ty peníze za ní prostě nemůžou dát. A jako argumenty, že si běžně člověk kupuje kávu za 80 korun, ty jsou úplně liché. A druhá věc je, že je důležité zlepšit tu čtenářskou výchovu, ale já si teda myslím, že naprosto rozhodující boj se svádí na středních školách. Mm-hmm. A tam, protože přece na středních školách je nutno vychovávat čtenáře náročné literatury, protože tam to jsou lidi, kteří už mohou číst literaturu pro dospělé a mají mnohem víc času, než později kdykoliv v životě mít budou. Oni to jako teď ještě nevědí, já jsem to taky nevěděla, ale nikdy jsem už nečetla tolik knih. A hlavně nikdy jsem nečetla tak různorodé knihy, jako na střední škole. Protože pak už jsem začala studovat bohemistiku, anglistiku a už jsem četla prostě to, co jsem musela. Dneska to už vůbec nebudu komentovat, jak na tom jsem. Na střední škole jsem četla francouzskou, italskou, španělskou, prostě velmi, a to bychom potřebovali, aby se dělo. Ale prostě existují určité knížky, které si může přečíst kdokoliv, kdo umí číst. A pak existují určité knížky, které, aby si člověk užil, tak potřebuje na to nějakou přípravu. Potřebuje, aby se s ním někdo bavil o literatuře, aby mu ukazoval, co všechno se tam může dít, co všechno může ten obsah konstituovat, co dokáže forma a tak dále. Rozumím, jenom pardon, jenom jestli do toho můžu vstoupit. A máte nějaký nápad, jak to na ty střední školy dostat? Protože pořád se omílá, my jsme s Terezou nedávno seděli spolu v jiné diskuzi ohledně knihoven, které vlastně v něčem tu funkci plnit mají, ale zároveň také nemají ideálně nastavené podmínky. Takže vlastně jako zřejmě, pokud to dobře chápu, a teď mě případně opravte, jedná se o nějaký komunikační problém. Například, já vím, že Veronika objíždí školy se svým knihkupectvím dvě verky, takže ta se o to snaží, ale je to jednotlivá činnost, ale nic systémového jako zde není a nevím, jestli třeba v zahraničí, jestli nevíte třeba o tom, že by v tom Holandsku nebo v těch severských zemích bylo něco, co by tomu to mohlo pomoci. No tak já si dlouhodobě myslím, že je to úplně jednoduché, že až povolání učitele bude velmi žádoucí a konkurenční a na každé volné místo učitele literatury na střední škole se bude hlásit 5 zájemců a vyhraje to ten nejlepší, tak tím si myslím, že se to dramaticky zlepší. Samozřejmě už teď je spousta dobrých učitelů literatury, ale pak taky si myslím teda, že je spousta učitelů, kteří vlastně literaturu vůbec jakoby neučí nebo ji nespřístupňují, nevychovávají k čtenářství. No a tak musíme prostě pořád o tom mluvit. Samozřejmě můžeme se snažit působit na své okolí a pořád vysvětlovat, proč je to důležité. Souhlasím. A pak já bych doplnila ještě ten moment s knihovnami, že vlastně by, a teď je otázka, samozřejmě my se o to snažit můžeme, ale měla by přijít i nějaká podpora ze strany státu, nějaký signál, že právě knihovny by měly být instituce, které tu nemainstreamovou literaturu budou nakupovat. A ne, že nám jako nakladatelům se neustále děje, že knihovny říkají, no my máme nízký rozpočet, my ty vaše knihy kupovat nemůžeme, protože my 50 odstínů šedí půjčíme víckrát než ty vaše knihy. Tak to podle mě není funkce veřejné knihovny. Rozumím. Já bych se ještě vrátila víc k tomu překladu, protože tohle jsme nakousli s Terezou v té diskuzi na Tabuku teda, kde jsme se domluvili s městskou knihovnou Tábor, respektive s Jiří Trokou Evou Staněk, že by k tomu byla dobrá asi další diskuze, takže to bych možná nechala dál, protože tam se taky nadkousla mnohá témata, která nešlo vyřešit.
Nicméně já bych se teď vrátila jednak k tomu, jednak tedy k těm dotazníkům asi bych se teď zeptala a hlavně potom k té míře podpory současné nebo vůbec k tomu, jak to, k té ekonomičtější části a k tomu, co tady máme za ta tvrdá data. Jestli byste, Michale, mohl nějak zhrnout ten váš jarní výzkum, případně jestli možná už máte nějaká data z podzimu, nevím, to nám řekněte. Já jsem ten jarní podzimní jsme ještě nedělali, já myslím, že určitě bude potřeba další dotazník udělat možná po novém roce, abychom měli celý ten rok, ten se lépe srovnává i s lence a daňovým přiznáním, ty příjmy prostě jsou srovnatelnější, takže to bude lepší a snad bude třeba i druhá vlna už u konce nebo aspoň bude klesat, takže budeme už mít nějaký jako pozitivní výhled, že třeba se otevřou knihkupectví nebo knihovna. Tak my jsme ten dotazníkový průzkum dělali vlastně, když končila první vlna v květnu 2020 a ten dotazníkový výzkum se týkal března a dubna 2020, což bylo takové to nejhorší období, kdy vlastně opravdu přišla u závěra knihkupectví, nakladatelé oznamovali rušení nasmlouvaných titulů, rušili smlouvy, všechno se odkládalo a ten dotazník jsme rozeslali teda literárním překladatelům vyloženě, účastnili se ho členové překladatelů severu, obce překladatelů, jednoty tlumočníků a překladatelů, ale byl založený vyloženě jenom na literární překlad. Celý ten dotazník je k dispozici na stránkách, nebo ty jeho výstupy jsou k dispozici na stránkách překladatelů severu, pokud by to někoho zajímalo, je to asi 40 slajdů s hezkými grafy, tak se můžete podívat, jak to vypadalo. Ale taková ta hlavní zjištění, co jsme udělali, je, že v březnu a dubnu 2020 překladatele postihlo poměrně dost rušení nasmlouvané práce. Výpověď už uzavřené smlouvy zaznamenal každý 12. překladatel, což není úplně málo, když vezmete, že už to je třeba něco, na čem stačíte, začali pracovat, nebo jste to měli připravené, že začnete pracovat v nejbližších týdnech či měsících, tak vám to docela zamávalo i s tím výhledem rodinného rozpočtu. A každý 6. překladatel přišel vlastně o předběžně domluvenou práci, to znamená, že ještě nebyla podepsaná smlouva, ale už také si třeba rezervoval nějaký čas na tu knihu a chtěla se na smlouvě domlouvat. Co bylo ale asi největší dopad té první vlny, první krize na překlady, tak byl posun vydání a posun výplaty honorářů. Výplata honorářů, které měly být vyplaceny v březnu a v dubnu, tak postihla vlastně třetinu překladatelů nějaký obsun, čili to už byly peníze, které už byly za knihy, které byly vydané nebo odevzdané překlady a překladatel měl dostat už jenom zaplaceno, tak ten se týkal teda třetiny překladatelů, tady ten posun průměrně se jednalo o částku přes 40 000 korun a průměrně o posun o 3 měsíce. Přičemž ale pětina překladatelů vůbec ani nevěděla v té době, v tom březnu, dubnu nebo respektive v květnu, když plnila ten dotazník, jak dlouhý ten posun bude. Takže se stalo, že některým to vyplacení vlastně odevzdané práce se posunulo i o několik měsíců a možná někteří z nich ještě pořád ten honorář neviděli. Hodně významný byl také posun vydání knih, což samozřejmě byla taková první reakce nakladatelů, v podstatě skoro možná všech, výjima snad malých nakladatelů některých, tak minimálně ti střední a velcí vlastně posunuli hodně titulů, což pro překladatele neznamená jenom to, že musí posunout nějakou naplánovanou práci, ale na vydání knih je také dost často navázaný honorář. Velice častá klauzule ve smlouvách je, že půlku dostanete po odevzdání překladu, půlku druhou dostanete až po vydání knihy. Což v okamžiku, kdy to vydání knihy se posune, tak se vám posouvá i výplata honoráře. A v průměru bylo oznámeno překladatelům posun o 5 měsíců, čili skoro o půl roku, když počítáte s nějakým honorářem, některým i o rok, to se týká ostatně i mě, taky mám rozdělanou jednu knížku, která vlastně od ledna je hotový překlad a vyjde někdy na jaře příštího roku. A s tím souvisí i výplata druhé části honoráře, což může být třeba 50 000 korun, což není rozhodně nic příjemného pro překladatele. Nehledě na to, že vlastně nemáte ani tu jistotu, kdy ta kniha v podstatě vyjde, protože když vám řeknu na jaře, ano, vyjde to možná příští rok, tak možná příští rok vám řeknou, že se to dál ještě bude posouvat a dostanete ty peníze až s velkým zpožděním. Tak to jsou asi ty hlavní zjištění. Takže chápu to dobře, že vlastně tím hlavním dopadem opravdu bylo v něčem to rozvolnění edičních plánů, kdy se posunuly ty termíny. Rozumím tomu, že asi se to děje i nyní, že se prostě nějaké knihy odkládají, nebo jak to vypadá v Argu? No, já asi nemůžu mluvit za celé Argo, ale můj dojem je, že Argo asi oproti jiným nakladatelstvím tohle jako se k tomu muselo uchýlit míň. Z mých titulů třeba jako rozhodně se žádný nezrušil. A to posunutí plánované tam třeba spíš třeba se stalo teď, protože vždycky na podzim je trošku jsou přehlcené tiskárny. A letos na podzim
Je to teda naprosto absurdní. To no se ono totiž shodneme. Mimo jiné došlo k tomu, že v těch tiskárnách nemá kvůli pandemii kdo pracovat. Přesně tak. V tiskárnách jsou podstavy a do toho ještě právě některé tituly, které vlastně na jaře byly jako odsunuté, tak ale přece jenom pak si řekli vlastně nakladatelé, a těžko jim to zazlívat, pojďme to vrhnout na vánoční trh. A umístit knihu do tiskárny je opravdu náročné. No, takže já bych jako třeba k těm honorářům řekla, že my to asi hodně řešíme i individuálně. A jako zajímá nás, protože víme, že prostě některým překladatelům ty honoráře jako prostě nejde spozdit. Jo, jako a někteří překladatelé, a to bych tady ráda, aby zaznělo, a my jsme jim za to strašně vděční, když jsme se jich zeptali, jestli by pro ně bylo možné, aby jsme jim ten honorář vyplatili s nějakým zpožděním. A oni řekli, ano, já mám třeba příjem ještě jiný, nebo třeba mám partnera, který naštěstí jako to může vypolštářovat na nějakou dobu. A domluvili jsme se s nima, ale je to samozřejmě strašně nepříjemné, protože tohle nikdo dělat nechce. A ten důvod je, že tam dochází k tomu zpoždění prostě jak ty peníze, tím jak celý ten systém se zasekl, tak ty peníze v něm prostě se taky zasekly. My jsme se tady před začátkem té debaty bavili třeba o tom, že já jsem netušila, že se ty peníze zasekly i v knihovnách. Jo, takže moje naděje, že třeba knihovny nakoupí víc knížek, nenakoupí, protože nemají příjmy z poplatků. Jo? Tak to je to pověstné prohlášení, které vydala někdy asi 19. března Euromedia, že jo? Ta vlastně spustila takovou vlnu, kdy to nebylo úplně šťastné. Nicméně to, na co bych se já ještě chtěla zeptat, je, že na jaře přece jenom bylo poměrně, teď mě opravte, pokud jste ten dojem neměli, ale poměrně dost podpor různorodých. Zatímco nyní, pokud se nepletu, a to mě také opravte, já jsem to hledala, tak v podstatě nyní literatura nespadá vůbec do ničeho, pokud nepočítám knihkupectví. Tam je nárok na tu podporu pro OSVČ, ale do toho COVID kultura, do toho fondu vlastně literární činitelé vůbec nespadají. Tak jestli to bylo, myslím, i v tom vašem průzkumu, že na jaře v podstatě nevím kolik procent, ale poměrně hodně čerpalo různé podpory, což nyní se dít nemůže, protože ten COVID kultura je pouze na živé umění a jak jsem se na to dívala, tak ani třeba spisovatel tam nespadne. Tak jestli toto považujete za problematické, předpokládám, že asi to je problematické, pro mnohé. A co by případně třeba pomohlo, protože pokud se nemýlím, tak paní ministryně financí říkala, že tentokrát ani třeba odpuštění záloh se nechystá pro nás, právě pro ty, co sedíme v tom teple a můžeme překládat a psát, protože máme spoustu těch námětů teď. Tak jestli třeba z té skupiny, Terezo, jsou nějaké poznatky, podněty nebo i vaše osobní zkušenost? Ze skupiny poznatky v tomto ohledu nejsou. Ale ten dotazník Institutu umění, myslím, že pokud si to správně pamatuju, vyplnilo ho 99 lidí, ano. Ale jsou to literární překladatelé, literární redaktoři, spisovatelé a různé přidružené profese, které tady asi nevyjmenuju, ale těch profesí může být ještě celá řada, které se nějak toho literárního života účastní. Což nevím, jestli je úplně vypovídající číslo pro dotazník 99. Každopádně ten kompenzační bonus, který byl na jaře, si vzala polovina. Těžko říct, jestli ho ta polovina opravdu potřebovala, nebo si ho prostě jenom vzala. Bylo tam zmíněno, že část přiznala, že se vlastně bojí si ho vzít, ať už ze zdlouhavého procesu, a nebo tam byla ta problematičnost prokázat ten pokles příjmu, protože ty honoráře, jak jsme si řekli, se vyplácejí nárazově, takže tam pokud se nemýlím, tak tady ano, a to je vlastně bylo, problém že tady té podpory vůbec, protože si myslím, že nás překladatele spíš děsí ten dopad, který bude na ten trh fungovat dlouhodobě.
Takže bylo asi těžké se v tu chvíli na jaře rozhodnout, jestli si to vzít nebo nevzít, tak každý to nějak zvážil dle svého svědomí a vědomí, ale byla to teda polovina a zároveň polovinu ohrozilo zastavení běžících projektů a nemožnost offline aktivit. Co jsem se dívala na ty podpory, tak jsem to pochopila stejně jako ty. COVID kultura, pase a ten nový kompenzační bonus je opravdu jenom pro nějaké provozovny. Ano, je to tak. Což bych vlastně logicky bych spíš čekala, že to bude třeba úplně naopak, že vlastně na jaře bude spíš pro ty provozovny a teď třeba bude něco širšího, ale já se bohužel bojím, že vlastně z té literatury nikdo ani moc jakoby nevolal potom halo hladovým. Z vás českých knihkupců a nakladatelů minulý týden, myslím, nebo předminulý, už to bylo, Veroniko, poslal otevřený dopis vládě a ministerstvu kultury. Teď si nejsem úplně jistá, kam všude to šlo. Ale pokud se nemýlím, tak já jsem žádnou zásadní reakci v médiích nezaznamenala, protože samozřejmě ta situace epidemiologická teď na nás dopadá více, že? My teda za knihex, pokud můžu mluvit, jsme žádný otevřený dopis zatím nechystali a to z toho důvodu, že jsme se shodli, že se právě bojíme toho zapadnutí, že teď ta situace je směřovaná opravdu jinam, to zdravotnictví je teď mnohem zásadnější a že neradi bychom stříštili pozornost. Veroniko, jestli chceš ještě... Já s tím souhlasím, já myslím, že otevřené dopisy v tuhle chvíli nemají smysl a neumím si představit, že by nás někdo na ministerstvu kultury v tuhle chvíli poslouchal, že potřebuje rezort peníze. To nevím, neumím si představit, jak by podpora byla vyplácená. No, na druhou stranu, myslím, že jsme se obě dnes dívali na web Slovenského fondu pro podporu umění, řekla jsem to správně, tak ten s nějakou mimořádnou výzvou se vytasil. Nemám s tím zkušenosti, nevím, jak to prakticky funguje, ale je to aspoň nějaké gesto, nějaká snaha. Nevím o tom, že by se něco dělo. Ano, neděje se nic, protože Státní fond kultury, pokud se nemění, stále splácí nějaký dluh, nebo teď už snad doplatil poslední splátku. Aha. A ministerstvo kultury v tomto odkazuje na Státní fond kultury, který ovšem nedisponuje v podstatě žádnými prostředky. Já jsem se teď dívala v rámci nějakých svých jiných aktivit na to, s jakými prostředky disponuje fond kinematografie a s jakými fond kultury. A je to opravdu jako tristně a smutné, bych řekla. Takže v podstatě my nemáme ani tu infrastrukturu na to, jak to teď řešit, no, bohužel. Ale vám osobně tedy kompenzační bonus asi by pomohl, případně tedy odpuštění záloh, jestli můžete třeba i vám konkrétně říct, co je to, co by pro vás bylo v tuhle chvíli jako potřebné, aby to tedy zaznělo, třeba se to dostane i na nějaká místa, kde s tím bude moci někdo něco dělat. Tak já klidně začnu. já si myslím, že to byl obrovský problém, protože zatímco na tom jaře ta podpora přišla vlastně okamžitě a vlastně tak nějak pokryla, jak nám vyšlo z těch výstupů dotazníku, to, co těm překladatelům chybělo, to znamená, když jim bylo odloženy nebo zrušeny nasmlouvané výplaty zhruba kolem těch 50 000, tak to ta 25 pokryla, plus ještě byl příjemný ta možnost odpuštění zdravotního a sociálního, protože nežijeme jenom z literárního překladu, ale těch prostě zakázek odpadlo spoustu. Ošetřovné pro ty, ale ty zase nemohli pracovat, že jo, protože se starali o děti, takže to je... ale teď opravdu žádné podpory nejsou a jsou teda teď pro turistické průvodce, to je podpora, která by možná mohla zajímat lidi, kteří pracují v tomto biznisu, tak tam teď nějaká podpora, ale pro překladatel není vůbec nic a obávám se, že ta situace bude jenom horší a horší, jenom protože zatím pořád žijeme v té nejistotě, kdy vlastně se něco otevře a kdy vlastně se třeba začnou ty honoráře vyplácet, pokud se začali odkládat, což si myslím, že se asi začali, protože zatímco na jaře někteří z nás ještě možná měli tu pověstnou vatu, kterou jsme teda měli mít, ale mohli nám to říct trochu dřív dopředu, tak teď podle mě ta vata už není, protože ani nebyla z čeho našetřit za to léto, jako to přišly ty honoráře, které jako měly přijít na jaře. Ale teď teda vata bude chybět a nevím, no, tak hladovíme, tak je to rozkaz vrchního velitele ozbrojených sil, tak hladovíme. Spíš bys měl už dávno dělat něco jiného, podle mě, vlastně, víš? Třeba jít do cestovky, Michal. Ne, já jsem vlastně nad tím nedávno přemýšlela a říkala jsem si, jestli to vlastně člověk jako už se mohl dávno rekvalifikovat na něco jiného a neskuhrat. No, to možná jsme všichni prokoučovali během toho léta, kdy jsme mohli se rekvalifikovat. Nicméně vy jste tam ještě, Michale, pokud se nemýlím, právě měli to, na jak dlouho ti překladatelé měli nějakou vatu
A teď já přesně nevím, jak to tam vycházelo, ale měli jste tam, myslím, i kdy neměli vatu a tak dále. Jestli ještě tohle by mohlo zaznít, protože to vlastně myslím, že přesně tam ten, to, kdo měl vatu, tak už ji právě, myslím, v tuto chvíli má vyčerpanou. To, pokud si správně vybavuji ten graf. Takže... Jo, tak tady jsem nalistoval vatu a je to docela překvapivé, protože mě překvapilo, že té vaty opravdu není moc, což zase vlastně není moc, tak překvapivé vzhledem k tomu, co děláme a jaké jsou honoráře a jaká je ta situace celková. Ale zhruba třetina domácností literárních překladatelů má rezervu na 1 až 3 měsíce, což v současné situaci, kdy ta krize trvá už vlastně skoro rok, tak není úplně moc. Třetina na více než 3 měsíce a poslední třetina nemá vůbec žádnou rezervu, takže žije opravdu jako z honoráře, si nakoupí jídlo a čeká na další honorář. Takže jakoby 2/3 literárních překladatelů jsou vlastně velmi ohroženy tady tou krizí, s tím, že ta vata, pokud už nedošla, tak dojde v nejbližších dnech, týdnech, možná měsících. Takže to znamená, že vlastně to volání po nějaké podpoře asi si myslím, že je velké nebo minimálně bude sílit a s každým dalším postupujícím dnem a hlavně asi s tím, kdy pokud zůstanou uzavřená ta knihkupectví, protože a pokud se teda nemím, ale ta napřekladatele tolik nedopadá, protože vy nemáte tam tiemy, to asi taky v tom výzkumu bylo. Někteří překladatelé mají tam tiemy, není jich moc, jsou to řádové procenta, jednotky procent, možná 10%, kteří tam tiemy mají. U nás to bohužel není zatím moc zvykem, ta praxe se teď zavádí v posledních letech, ale někteří z tam tiemů mají docela hezký příjem, nebo třeba z díly je to vlastně problém, že jsou zavřené knihovny, nevím, jak to třeba bude další díly a příští rok, jaké bude rozpočtování za výpočky, to je taky příjem, který, když přepádá máte jakoby hodně literatury, která se hodně půjčuje a máte přeložený několik desítek titulů, tak to není úplně zanedbatelný příjem. To jsou vyšší desítky tisíc, to jsme se bavili někdy před létem. A já myslím ale, že vlastně i na překladatele doléhá to, že když jsou zavřená knihkupectví, tak je ta obecná nejistota, že každý nakladatel si prostě rozmyslí, jakou práci bude zadávat dál, co bude chystat na další období. Takže i když to není třeba přímý dopad, tak nepřímo to dopadá určitě i na překladatele. Což tedy, pokud se nemýlím, jsme tady z několika různých profesních organizací, vlastně poměrně na nás klade nějaký nárok, asi možná přece jenom spojit cíly, a asi se ozvat, protože myslím si, že v tuhle chvíli, a teď mě opravte, možná to je mylný dojem, že vlastně ministerstvo kultury má pocit, že to vyřešilo covidem kultura, ale úplně pozapomnělo na to, že to je opravdu jenom na, nebo nechci říct jenom, ale že to je na divadla a performing arts, prostě na obecně na živé umění. A možná by tedy stálo za to nějaký, nechci říct tlak, ale nějakou aktivitu vyvinout a přece jenom těch profesních organizací tu není málo a nějaká společná vyjednávací síla tady je. Takže možná je to výzva do budoucna nebo do příštích dní, no, protože ta situace se nejeví dobře a zatím, pokud se nemýlím, tak ta výjimka pro knihkupectví vyjednána nebyla a ani to nevypadá, že bude. A zároveň začíná listopad a vánoční trh by teď měl být v plném proudu, takže ta situace se bude zhoršovat. Ano, Terezo? Já bych ovšem řekla jednu důležitou věc, aby jsme tady pořád jenom nekritizovali ministerstvo, tak existuje takzvané tvůrčí stipendium, o které si mohou žádat i překladatelé a nedělají to. Minulý rok to udělalo 6 překladatelů mužů a 5 z nich to dostalo. Jsou to částky 45 tisíc, 70 tisíc, 70 tisíc, 60 tisíc, 45 tisíc. Myslím, že to není málo a nevím vlastně, proč se to nevyužívá, kdybych mohla hned si o to zažádám. Takže pokud ministerstvo z tohoto, čistě z tady z těch žádostí, vlastně vidí takový nezájem, tak se vlastně nedivím, že neví, jak na tom překladatelé jsou. Samozřejmě to stipendium je spojeno s nějakým formulářem, s nějakou smlouvou. Vy s tím, myslím, máte zkušenost? Nemáte? Se stipendiem ne. Myslím, že jsem tam viděla nějaký čínský titul. A nemá Zuzana? Možná Zuzana. Veroničina překladatelka Zuzana. Protože určitě je to spojeno s nějakou smlouvou, že ta kniha vyjde, což možná překladatele děsí vlastně říct svýmu redaktorovi, hele, ještě si zažádám o stipendium, vadí ti to, nevadí ti to.
Nedovedu si představit, proč vlastně se o to nežádá. A můžu se zeptat, to je něco z těch podzimních kol a má to uzávěrku teď někdy, nebo o to se dá žádat průběžně? Bohužel průběžně rozhodně ne a ne. Nějakou uzávěrku to má. Já si myslím, že to mělo v půlce října, že to je... Tak ale zase rok už můžeme přemýšlet. To je pravda. Já tady to o tom stipendiu jsem skoro jakoby nějak zaplacená jimi, abych to propagovala a stále se mi nedaří, protože vlastně je to... Když tady tak chválíme ten slovenský fond, tak vlastně ona je to taková obdoba. A my to vlastně nevyužíváme. Ano, a je třeba říct, že třeba České literární centrum na jaře vypsalo mimořádná kola taky tvůrčích stipendií na podporu autorů, kteří byli zasaženi covidem, a dostalo to dokonce i nějací začínající autoři. Myslím, že tam byla přímo i kolonka pro začínající autory. Takže není to tak, že by se vůbec nic nedělo, ale zároveň akutně teď nebo aktuálně na situaci kolem pandemie vlastně nic nereaguje, protože ten z toho covidu kultura jsme tedy vypadli. My už se postupně blížíme k závěru. Ještě jenom, byla by tady možnost v případě, že by měl někdo nějaký dotaz, tak asi je možné ho předat po Facebooku. Pan technik tady kývá, takže kdybyste někdo měl, tak je asi posledních 10 minut na toto učinit. A já bych chtěla tu diskuzi zakončit tím, že bych se vás chtěla zeptat, jaký vidíte výhled do budoucna a jak se ta situace bude měnit a co to s překladem udělá, což už jsme tady částečně nakousli. Ale abychom jen neskuhrali případně, tak jaká jsou třeba řešení, která si myslíte, že by mohla být funkční? Veronika tady mluvila o osvětě, mluvili jsme o středních školách, o knihovnách, nezmiňovali jsme například DPH knih, pevnou cenu knih a tak dále. Prostě jsou různá i systémová řešení, která více či méně zatěžují ten systém. A tak vlastně, jestli je něco, o čem tak jako si tajně teď během pandemie přemýšlíte, co by se vám líbilo, aby se stalo, nebo naopak nestalo, jestli můžeme se k tomu nějak vyjádřit. A bylo by hezké zakončit to trošku pozitivněji, ale nechci na vás nějak tlačit a manipulovat vás. Tak mě napadá jedna pozitivní věc, a to, že doufám, že se nám povede vytvořit katalog malých nakladatelů a propojit nás s nezávislými knihkupci a prostě tu nezávislou knižní scénu udržet při životě. Tak to je teďka náš velký sen za platformu Knihex, tak doufám, že se to povede. Musí, dostali jsme to norské fondy, takže... Už to můžeme říct. To můžeme v podstatě skoro říct. A tak doufáme, že to ano, to je jedna z věcí, kterou chceme pozitivně měnit současnou situaci. No, a to myslím, že by vlastně mohlo právě té nemainstreamové scéně pomoct jako celku. Protože právě na knihkupce se u nás úplně zapomíná, jestliže literatura je taková chuderka, na kterou se moc nemyslí, tak vlastně knihkupectví, hlavně ta nezávislá knihkupectví, tak o nich vlastně Ministerstvo kultury vůbec nemá ani ponětí a vůbec neví, jakou práci mimo Prahu vlastně ti malí knihkupci dělají. Michale, vy jste se tak nadechoval? Ne, to vypadalo... Pání podechu. Já si myslím, že naopak tady ta krize, byť teda je vleklá, dlouhodobá, únavná, tak může knižnímu trhu velice prospět. A to proto, že už na jaře odhalila vlastně, že ten knižní trh u nás je v podstatě ve stádiu rozkladu, že to je taková jako polorozbořenina, kde jako nic nedrží, všichni to tak nějak jako slepujeme. Ale ono je možná dobře, když jako se to tak trochu zhroutí a začneme to budovat znova. A opravdu si sedneme ale k jednomu stolu a začneme spolu všichni diskutovat. My máme v Překladatelích Severu ve spolupráci s obcí překladatelů a s jednotou tlumočníků a překladatelů taky na příští rok připravený jeden velký projekt, který by právě, jehož součástí jsou i kulaté stoly s nakladateli, a vůbec otevřít tu diskuzi o stanovování nějakých standardů a podmínek, tak trošku se obávám, že malinko možná to sklouzne k tomu, že budeme pořád jako ještě ve vleku řešení všech možných dopadů krize, ale i to je dobrý začátek pro nějaká nová vyjednávání a prostě opravdu si všichni sednou pohromadě a začít budovat ten báječný nový knižní trh. Já bych chtěla teda doplnit, že jenom zrovna třeba ty norské fondy, které byly na jaře vypsány, a teda jak platforma knih, tak Překladatelé Severu měli úspěšné žádosti, je velmi důležitá výzva, protože právě byla pro zastřešující organizace a propojování. My už jsme s tím začali na jaře, kdy jsme právě s Asociací spisovatelů, obcí překladatelů a Překlady Severu se začali pravidelně scházet.
z nějakých našich společných setkání jsme pak byli na ministerstvu a rádi bychom se s tím posunuli třeba právě i na Státní fond kultury. Takže nějaké aktivity na té nezávislé scéně probíhají i my máme v našem projektu nějaké kulaté stoly jak s institucemi, tak s profesními organizacemi. Takže to je pravda, to je třeba říct, že to se děje a je to veskrze pozitivní, bych řekla. Takže to je skvělá zpráva, že i vy s tím počítáte. Terezo, taky chceš ještě něco? Tak už jste to vlastně všechno řekli, jak ten báječný nový svět poskládáme úplně znova, to bude báječný. Když bych měla říct konkrétní věci, tak bych si představovala zrušení DPH na knihy, pevnou cenu knih, program dotací pro právě malý nezávislý knihkupectví, vůbec i obrovskou osvětu. Myslím, že všichni jsme, někteří z nás, ne asi všichni, ale někteří z nás až teď vlastně zjistili, co to je držet v ruce knihu, jak vzniká, že někde si ji kupujeme, ten člověk z něčeho žije a tak dále, a že to je bezmála politický čin, to, kde si člověk kupuje a co všechno zatím je. Takže bych prostě věřila, že ten nový svět bude povětší. Ještě asi možná taky, abychom jenom to neříkali skrze ty organizace profesní, ale myslím si, že je potřeba řešit tu honorářovou politiku, že tam je to velká bolest. Já pořád myslím na to, co říkal kolega Michala Švece z překladatelů Severu Martin Severín, který říkal, že když si to potom rozpočítají, tak někteří pracují za 40 korun na hodinu. Tak to je prostě na všechny strany, jak na grantové instituce třeba apelovat, aby byli za podávat vyšší částky na honoráře, na nakladatele, aby si uvědomovali a zároveň i na překladatele, aby o tom hovořili, pokud se nemýlím, jestli je to tak, jak jestli je reálná ta částka, o které Martin Severin tehdy hovořil, když jsme se o tom bavili. Zároveň to není u všech samozřejmě. Myslím si, že jsou jazyky, kde to je samozřejmě výrazně. Myslím, že to je reálné, záleží samozřejmě na knize, na které pracujete samozřejmě. A na píli a svědomitosti toho překladatele, některý prostě vyšvihne dvě, tři normostrany za hodinu a pak se k tomu ani nevrátí a některý se moří s jednou větou prostě celý den. Ale pak nastupuje ten redaktor, když to a ten mu to pak přepíše, že to zní ještě. Ale jenom prostě kolik překladatel bere za normostranu, ale jsou to obecně smluvní podmínky, protože o těch se diskutuje ještě méně. A bohužel v posledních letech začala nakladatelství hodně utahovat šrouby, co se týká smluv, najali si nejrůznější právníky, což je dobře, protože aspoň neodporují ty smlouvy autorskému zákonu, ale prostě začali tam dávat nové a nové klauzule a neustále přitvrzovat v těch podmínkách nejrůznějších, ať už to jsou množstevní časové omezení licence, ať už jsou to práva na audioknihy, na e-knihy a všechno ostatní, co je spojené i třeba ve výsledku s tou výší toho honoráře. Takže tohle je to, o čem bychom si měli rozhodně promluvit a ne to předložit jako jedna strana prostě, ale vytvořit nějak společně nějaké ty standardy, o kterých tady pořád mluvím. No tak já bych k tomu hned tě nechám mluvit. Řekla, že taky je dobré, aby každý vlastně znal svou cenu a prostě je to sice těžký, ale nechodit pro ní už pro ten pocit sama ze sebe a prostě v tomhle si myslím, že si každý musí promluvit sám se sebou a když prostě je ta nová nabídka, tak prostě říct si o víc, čistě jenom prostě ze cviku, prostě zkusit si říct o víc. Já si myslím, že je to obrovský problém pro lidi. Já s tím teda taky mám problém, ale myslím si, že se to prostě musíme učit, takže bych s tím heslem tlačit na honorář teď ale nejde, prostě nepočítala, no. Ano, já s tím vším souhlasím, protože jako honoráře překladatelů jsou naprosto neúměrné vložené energie, času a kvalifikaci. To všichni vědí. A vědí to i všichni nakladatelé, to vědí. Takže já bych se zase vrátila k tomu, v co já vkládám naději do budoucna. V to, že se zlepší tady vlastně úroveň čtenářství, mládež po kavárnách bude vzrušeně debatovat o nových titulech, bude zakládat časopisy, psát vlastní literaturu a když bude oznámen titul od některých autorů, tak prostě celá společnost o tom bude mluvit vzrušeně a pak si to všichni poběží koupit
A samozřejmě taky doufám, že Javier Marias dostane Nobelovu cenu za literaturu. Ty to propaguješ i tady, to není možné. Ale no, protože, ne, protože Javier Marias momentálně nemá českého nakladatele, což si myslím, že je veliký, veliký průšvih. Tak zkus říct, aspoň pokud vím, třeba, jako, třeba už někdo... Nemá čínský předtím. No, ale takže takhle já si to představuju. A potom samozřejmě, když tyhle tituly všechny budou prodávat se po tisících místo někdy jako po stovkách, tak to bude super a bude se žít překladatelům a vlastně jako všem mnohem líp. Veroniko, chceš ještě k tomu na závěr něco dodat pozitivního? To bylo tak krásně pozitivní, že už nechci tak dodat nic. Myslím, že máme vizi toho, kam bychom to chtěli dotáhnout a teď je jenom ta tvrdá práce, která nás k tomu čeká. Já tedy bych vám chtěla všem poděkovat za účast. Jednak Veronice Benešové, Hudečkové z nakladatelství Verzone, Haně Zahradníkové z Arga, Tereze Semotamové a Michalovi Švecovi. A děkujeme i vám, kteří jste s námi snad přes stream byli přítomní a my věříme, že i další diskuze budou navazovat jednak na základě tedy našich skvělých grantů nebo projektů, které jsme dostali. Ale zároveň plánujeme určitě i v rámci zimního knihexu, který proběhne nějakým způsobem, tak plánujeme další diskuze. Ten doufáme, že to třeba bude i s nějakou mezinárodní účastí, abychom si jen neříkali, jak ten náš český rybníček na tom je, ale mohli komparovat i se zahraničím a případně se učit z těch trhů, kde nebo z těch scén, kde to je třeba z nějakého pohledu lepší. Takže děkujeme vám moc a loučíme se s vámi z knihovny Václava Havla. Díky a pěkný večer. Na shledanou. Na shledanou. Na shledanou.